Nemám paměť. Já to odstraním. Martin, pošli to. Já ti udělám jen takový šutu a modrou. Já nechci. Já to pak neudělám, ty jak to je? Kdo si, že to jenom prouží? Já to nevím, to mý víra. Slouchejte, jo? Co dostane? Dále. Co dostane Béšov? Jaký? Baskov! Nejlepší! Baskov! A proto! Ať je Baskov! Ať je Baskov! Ať je Baskov! Ať je Baskov! Hej! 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 Jak se jmenuje ta teta, vole? No. My jsme ti do tábora, nás nikdo nemá, my jsme ti do tábora, nás nikdo nemá. Když tak si sleč to triko, aby tě pomalovali i na triko. Hej, pane černej, kurva, bandí, vole! Já se ožeru a uvidíš, ty si sundáš triko a my ti pokrastíme celý břicho, ty vole. A záda. Milhouse! My ten titul stejně vyhrajeme, stejně vyhrajeme. Mě netoč. Já jsem nefotogenický. Jedna větší prdel než druhá. Ale to nebylo pěkný. Miky natáčí kolem jdoucí Benešov. Dnesko! Jdeme po třetí, jo. Hej! Hej! To je silný jak hovado. Hej! To je silný jak hovado. Dražující to se nám líbí, to je to naše Baskov! Dražující to se nám líbí, to je to naše Baskov! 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 Ale všichni můžete všichni. Můžeme se ukázat. Takže se tady někdy počít. Jsme můžete všichni. Pozdě ty vole, já to mám taky vole. Ale pozdě se ne. Dobře pozdě. Ale se to špinavé někde? Jo, až tam odrám tady. Máš malinko? Ještě modré jak spoula. Černý, ty máš. To dobrý vole, co? Ale pokra nemůžeš se držet tam čelo, veď vole. Miro, ty jsi měkkej, vole. Ty jsi... Na barvy všechny. To hlavně pacha na ty brýle, tam je to pána. Je taky třeba existuje, co viděl. Na tom hokej. Spartáš, bíl. Se Spartou dídou. Sparta jede, vole. Fandíme Bilsku. Kurva, fatě vole. Jedy. Nemáš rukavice? A pojď. Ne, jak je to, jak to křičíš, vole, co křičíš? A pojď! Ne, ty Dáme gól! Dáme gól! Pojďme už, dáme gól! Dáme gól! Dáme gól! Pojďme už, dáme gól! Didi. Benešov! Skurvenej Benešov! Skurvenej Benešov! Vypádni hejzle! Vypádni hejzle! Sejdeme se u hotelu Švác. Hoši, za minutu jsme tam, já už to znám, vole. Budeme stát úplně. Tak chill, čuráci. Hej, máme na to. Zákaz ochcávání potu v Benešově, vole. Katel! Katel! Maska! Maska!
Dáme mi! Hlas! A to na